Dobrý den, my jsme se dneska přijeli podívat na místo, který svou formou a obsahem jednoznačně spadá do našeho pořadu s názvem Překvapivé stavby. Je to místo, které je překvapivý po všech stránkách. Více uvidíte v našem dnešním dílu. Jsme ve středních Čechách, kousek od města Slaný, a nacházíme se v lokalitě, která vypadá jako taková divoká příroda, zarostla, která si žije svým vlastním životem. Je tady takováhle panelová cesta, která ale prozrazuje, že to tady je nějakým způsobem zorganizovaný. A my jsme v bývalém vojenském areálu, bunkru Drnov, ale jsme v části, která se funkčně i vizuálně docela vymyká. My se nacházíme v okrajové části tohohle bývalého vojenského areálu v místě, které se jmenuje dneska Věčná loviště, protože slouží jako krematorium pro zvířata. Když se sem vydáte, tak se ocitnete před takovouhle stavbou, která sloužila jako garáž, ale garáž z masivních betonových zdí, tak aby mohli odolat výbuchu, a dneska je předělána. A je předělána docela výrazným a radikálním způsobem, protože to první, co zde zahlídnete, je tahle ta velkoformátová zrcadlící se plocha, která vás pocitově odváží do úplně jiné dimenze. Za rozhodnutím vytvořit krematorium pro zvířata stojí dva bývalí spolužáci z umělecko-průmyslové školy, kdy jeden z nich chtěl pohřbít svého psa a uvědomil si, že to není tak jednoduché a že možná takovýhle místo by stálo za to vytvořit. Poměrně dlouho hledali, kde tuhle tu věc zrealizovat, a nakonec na spolupráci oslovili výborného architekta Petra Hájka, který pro ně tuhle tu věc navrhl. Pokud vás detaily tohoto příběhu zajímají více, pusťte si náš bonusový rozhovor, který se tomu věnuje. Nejdřív jsme zkoušeli nějaký velký čtverce, to nevypadalo dobře, a vlastně postupem času Petr došel k tomu, že ten hexagon o nějakém průměru 10 cm by byl takový jako optimální. Když se tady ocitnete, tak určitě vaši pozornost upoutá tahle ta velkorysá plocha o rozměrech 11x6 metrů. A je to vlastně takovýhle obří zrcadlo. Ale při bližším pohledu zjistíte, že je poskládaný z malých šestiúhelníků, které jsou nalepený na původní betonové konstrukci a nejsou nalepený úplně přesně. Vlastně jsou tak trošku pootáčený a reflektují tu původní nerovnost. A díky tomu ten odraz taky není moc přesný. A já myslím, že to tomu strašně sluší a hrozně to tomu pomáhá. Protože vy, když se přibližujete, tak vidíte v odrazu krajinu, nebe, vidíte takový zvláštní nový obraz, ale nevidíte sami sebe. Až když přijdete opravdu těsně k tomu, tak teprve se zahlídnete. Takže vy vstupujete do nějakého neznámého prostoru, nějakého neznámého místa, a myslím si, že to jednoznačně říká, je to vážná, důležitá věc. Pokud si sem své zvíře dopravíte sami, tak ho odevzdáte do příjmu za těmahle rozlehlýma dveřma, které jsou ale docela umně schované v té velkoryse zrcadlící se fasádě. Já se momentálně nacházím na střeše tady tohoto objektu, takže vidíte, že je překrytej tady touhletou divokou krajinou, takže opravdu se tady nijak neprojevuje, jenom tou výraznou zrcadlící se čelní fasádou. Když se sem nahoru vydáte, tak zjistíte, že je tady ještě polikarbonátem zakrytý světlík, který přivádí světlo do hloubky dispozice. V takhle odlehlém místě by pochopitelně bylo složité připojit se na plyn, takže jsou tady takovýhle lokální nádrže, které se musí jednou za 3 měsíce doplnit. Dovnitř se vstupuje skrz takový nenápadný dveře, které jsou schované v boční opěrné betonové zdi,
A ten prostor je jednoduchý, čistý, bílej, betonová podlaha, všechno ostatní vybílený, tak abyste si nevšímali nějakých zbytečných detailů. Takže je toho tady minimum a slouží to svým účelem. Když se dneska ocitnete v interiéru, tak si myslím, že vás nenapadne, že se nacházíte uvnitř bývalého vojenského bunkru. Skutečně minimálními prostředky se tady podařilo navodit úplně jinou atmosféru, která si bezvadně hraje se světlem a se stínem. Uvnitř původního bunkru došlo skutečně jenom k několika minimálním změnám, ale stejně se tady podařilo vytvořit důstojné prostředí, a to především díky koncentraci na základní minimální věci, tvary a materiály. A když třeba procházíte dveřma, tak jsou to krásný převýšený dveře z překryšky a ty vás opravdu dovedou zase do jiného typu prostoru. Když si přijdete vyzvednout urnu s popelem svého zvířete, tak se to odehraje v téhleté místnosti a já myslím, že má docela podobné kvality, jako je ten prostor venku. Není tady žádná zrcadlící se plocha, ale je tady umělý osvětlení, který je skrytý za takovouhle poloprůsvitnou fólií a je to takový zvláštní prostor, který nemá jednoznačné hrany, jsou tady dveře, na kterých není klika a vy si připadáte, že jste se ocitli v nějakým zvláštním důležitým místě. Součástí architektury je i vnitřní nábytek, taky práce architekta Petra Hájka. A je to takováhle strohá, minimální, jednoduchá věc z překližky, která ale má určitou funkčnost a ta spočívá v tom, že židle vznikla složením jednotlivých kusů, které jsou rozkrájené z jedné desky a vy z té jedné desky uděláte 4 židle a nezbyde vám žádný odpad. Technická veřejně nepřístupná část má zhruba stejné rozměry jako ta, která je přístupná, je schovaná za skrytými dveřmi ve fasádě a obsahuje mrazák a pec. A pokud vás zajímá, jak probíhá celý proces kremace vašeho zvířete, tak to vám představí spolumajitel Martin Chum v bonusovém videu. Všechny věci a rituály, které souvisejí se smrtí vašich nejbližších, pochopitelně nepředstavují žádnou radostnou událost. Ale to neznamená, že se nemůžou odehrávat v nějakém důstojném prostředí. A tady se to, myslím, podařilo. Díky investorům a architektovi zde vzniklo místo, které se natrvalo vryje do vaší paměti, když v něm strávíte nějaký čas. A myslím si, že to není vůbec málo.